MKN10 Burdorferi je infekční onemocnění způsobené druhy gram negativní bakterie. Je hlavním původcem nemoci v Severní Americe. Pojmenována je podle městečka Old Lyme ve státě Connecticut ve Spojených státech, kde bylo v roce 1975 popsáno několik případů. Od té doby roste nákaza geometrickou řadou po celé planetě. V prvé řadě způsobuje hostiteli křeče, malátnost, horečky a v dalším stádiu postihuje nevratně kardiovaskulární systém a nervovou soustavu. Na družici byl zaznamenán pohyb východně od vaší pozice. V poloměru 1 kilometru je potřeba jednat urgentně. Jedinec je vystaven smrtelnému nebezpečí. Číslo 854 hlásí trasa východ. OK, rozumíme. Pozor, pozor. Jedná se o vysoce zamořené prostředí. Jaké hodnoty? 75 až 85%. Jdu přes lávku. Zamítá se. Držte se povolených trás. Je to zkrátka. Poručíku, negativní. Něco se děje. Hodnoty se začínají nebezpečně zvyšovat. Vstupujete do oranžové zóny. Mám nález, jdu pro něho. Jak se sakra dostala až sem?
může utéct. Sunám si hledí a nalákám ho. Ne, nedělejte to. V žádném případě. Jste pod enormním nebezpečím. Poručíku, zajistěte objekt a vyčkejte o letecké pomoci. Slyšíte, poručíku, halo? Slyšíte? Poručíku, slyšíte mě? Hlaste se. Číslo 458, hlaste stav a pozici. Vyčkejte na stanovišti do příletu letecké pomoci. Voláme číslo 458, 458. Světové zdravotnické organizace proti infekci MKN-10 Burdor Ferry je jediná ochrana a tou je prevence. Prevence spočívá vyvarovat se volné přírody, zdržovat se na zpevněných plochách a umělých přírodních ochozech, nedotýkat se živých zvířat. Dbejte výstražných zón a těchto doporučení. Bakterie Borrelioza Burgdorf Ferry, dříve označovaná jako limská borelioza, je přenášena na člověka kousnutím infikovaného Ixodes ricinusa, dřívější terminologií označovaného jako klíště obecné.